najít v těchto dnech skulinku v diáři René Nachtigallové nebylo snadnou záležitostí, ale podařilo se. René je pěvkyně, ale... No už moc ne. Ale také pedagožka, producentka, dramaturgyně, autorka scénářů a organizátorka kulturních pořadů, jak jsem se dočet. Zapomněl jsem na něco podstatné? Já myslím, že ne. Babička. Výborně. Já bych se nejprve chtěl zeptat, jak jste vlastně ne prožila, ale přežila ten loňský rok s ohledem na to, že vlastně skoro až takový jako pohádkový zákaz zpěvu. To byla vlastně jedna z těch prvních restrikcí, které byly v souvislosti s covidem vyhlášeny. Jak jste to přežila? Ale no, tak vidíte, přežila. Ne, tak já mám už takovou životní teorii, že všechno špatné je k něčemu dobrý. Takže jsem se snažila si z toho vzít ty pozitivní věci. A taky se tam nějaký našly. Který to byl? No, například to zacházení s technikou. Já jsem se naučila jako věci, o kterých jsem ani nevěděla. Že jdou, jako, a přitom jako nemyslím si, že jsem nepřítel počítače, to vůbec ne, jako mě to docela baví. Ale takový ty všelijaký jako formy komunikace, já jsem používala jenom WhatsApp a Skype, bych řekla. No a teď už mám asi 7 variant. A šlo to učit na dálku zpěv? Ale jako šlo. Když chcete, tak jde všechno. Hmm. Ale samozřejmě to jako komfortní to není. Hmm. To se nedá nic dělat. No. Tam prostě přece jenom ten přenos přes mikrofon u mobilů a i u těch počítačů není tak věrný. Ten hlas jako není úplně věrně přenesený. Takže tu techniku nemůžete kontrolovat jako do detailu. No. Já tady mám připravenou jednu otázku, i když samozřejmě vím, že při rozhovoru s dámou je dobré vyhnout se tématům, která ukazují na to, jak čas rychle letí. Ale dočetl jsem se o vás, že svého času jste byla nejmladší televizní hlasatelkou Československé televize. To je pravda, ale já možná... jsem si zvykla, že jako já jsem byla pořád nejmladší ve všem možném a najednou jsem pořád nejstarší. Takže už jsem se zvykla. No, ale možná pro ty diváky mladších ročníků my bychom měli říct, co to je vlastně televizní hlasatelka, protože to je profese, která zmizela z obrazovek. No, já jsem teďko právě seděla v komisi u maturit taky na oddělení média a tam právě se tyhle ty termíny učí, protože je prostě neznají. Že? Hlasatelka televizní vlastně uváděla pořady, dělala jako vždycky na začátku toho vysílání, udělala přehled pořadů, co se jako bude vysílat a před každým tím programem vždycky něco řekla. No. A jaká byla vaše cesta před tu televizní kameru? Jak se to přihodí? No, mě tam odvedla paní Hana Makovičková na ten konkurs. Doslova odvedla prostě, protože já jsem chodila na konzervatoř a měli jsme ji na jevištní mluvu. A ona se dozvěděla, že jako dělám všelijaký brigády, že jsem dělala, valila prášky někde v hostivaři a měřili jsme půdní profily v Abrtámech a dělali jsme fotogrametry v Mnichovém Hradišti a takovéhle věci. A ona říkala, vy tak hezky mluvíte, tak proč byste jako nemohla dělat, jako televize vyhlásila konkurs na hlasatelky. No, tak jsem tam šla a vzali mě, no. No to je vážný, protože dovedu si představit, že v té době to byl sen všech mladých dívek lepého zjevu. No můj ne, teda jo. Ale protože já jsem o tom opravdu jako nevěděla. Ale pravda je, že pak už jako mě to tak jako docela zajímalo. No. A tím se nasměrovala nějakým způsobem vaše studijní a profesní dráha? Ne, vůbec ne. Já jsem tam nevydržela dlouho v té televizi, protože mě po 2 letech, nebo po 2,25 roku, tak nějak jako činnosti mě zakázali. Z politických důvodů. To byl jaký rok? No, 70, asi 5 nebo 6, tak nějak. No, protože můj strýc se kdysi přiženil do rodiny velkostatkáře na okresu Nymburk. A prostě to byl jako strašně jako kádrovej prohřešek najednou.
No, takže jsem vlastně byla zakázaná a musím říct, že právě jak si člověk jako zvykl na to, že já jsem v těch 17 vlastně začala hlásit, že jo? A v 19 jsem byla jako poměrně známá. A teď, když jako v tomhle věku, že člověk prožívá tu slávu, no, tak se v něm leco změní, ale najednou prostě ze dne na den vám to všecko jako zakážou. A já jsem měla spoustu všelijakých jako programů domluvených a jako kde všude budu jako vystupovat a tak. A teď se stalo, že jsem prostě šla na dopolední vysílání a na to odpolední už jsem nesměla na obrazovku. No a teď všichni ti pořadatelé, protože oficiálně nikdo nic nikomu neřekl. Já jsem měla těsně předtím, že jsem měla podepsat smlouvu na pracovní poměr jako hlasatelka, ale zatím jsem byla pořád ještě externistka. Takže mě nic jako nemuseli vysvětlovat ani říkat, ale hlavně tyhle ty politické důvody se tak jako tutlaly. No a takže prostě z ničeho nic jsem přišla z oběda jako do studia a šéfka mi říkala, hele Renko, musíš mimo obraz, já prostě tě na obrazovku už nemůžu pustit. No a tím to skončilo. Tak jako a teď začaly odříkat ty všelijaký jako věci. No musím říct, že jsem z toho dostala dokonce žaludeční vřet, jmenoval se Ferda. A no, ale teď si říkám, jakože to bylo vlastně strašně dobře, protože já jsem se vrátila zpátky k tomu zpívání jako intenzivnějšímu. A řekla bych, že jsem tam našla větší štěstí, než jenom v ohlašování těch pořadů. Takže to byla rychlá cesta nahoru a rychlá cesta velmi dolů. Ale zkušenost, která nějakým způsobem je vlastně užitečná pro tu naprosto, dráhu do, určitě. To jako jo, to musím říct, že ono i to, jako že se setkáte se strašnou spoustou témat. A musíte, když nechcete vypadat jako s odpuštěním blbec, tak musíte trošičku jako hlouběji se zabývat jedním tím každým tématem a to člověka jako tak trošku posune. A potom tedy následovala ta cesta k opernímu zpěvu. Jak jsem si přečet přes, jste absolventkou státní konzervatoře. No. A ta vaše pěvecká dráha teda vrcholila angažmá v Národním divadle. Ale co všechno bylo vlastně mezi tím? No, já jsem absolvovala na konzervatoři, ale to zpívání, prostě jsem s tím nebyla úplně spokojena. Já mám vždycky představu o tom, jak má vypadat něco, co člověk dělá a tohle to jako mé představy moc nesplňovalo. Ale dělala jsem právě, jako živila jsem se konferováním a taky zpíváním, ale ne vysloveně jako v opeře. Dělali jsme takový jako zábavný program, se kterým jsme jako jezdili. A potom jsem měla havárii, vždycky všecko špatný je k něčemu dobrý. A právní zástupce, který mě v té věci zastupoval, mě seznámil s takovým starým pánem. A on říkal, jako, že když máte vystudovaný zpěv, proč to jako neděláte? Já jsem říkala, no já si myslím, že to neumím tak, jak bych si představovala. A on říkal, já znám jednoho takového pána a na něj všichni nadávají. A buď to je to proto, že opravdu jako to neumí a říká, že ano, anebo naopak, že mu to ty ostatní jako docela závidí. A on se jmenoval Antonín Novotný, jako náš někdejší prezident, ale neměli spolu nic společného. No a měl spoustu přátel v Itálii a vlastně se od nich i učil zpívat a potom i tak jako sám učil. A on přišel ke mně domů, sedl si teda k tomu klavíru a říkal, tak spuste. Tak jsem začala zpívat Surma Lučika. No a on, dost, co to děláte? Bylo mu 78, vyskočil z té židličky, jako kdyby mu bylo 20. No a říkal, no ale tak jako dělat by se s tím jako něco dalo, tak já k vám budu chodit každý odpoledne a za 3 měsíce pojedete na soutěž do Itálie. Říkal, no tak dobře. No a ono to tak skutečně jako bylo. Nebyly to 3 měsíce, možná 4, nevím, ale opravdu jako od pondělka do pátku, každé odpoledne jsme spolu prostě cvičili
A ten hlas se potom odebral jako někam jinam, no. Už to bylo lepší. No a nakonec na tu soutěž do Itálie jsem teda jela, no. A jak to v té Itálii dopadlo? Dobře to dopadlo. Skončila jsem ve finále, vrátila jsem se s papírem, že teda jako i tam jako zjistili, že to zpívání snad k něčemu bude. No, dostala jsem doporučení jako do Národního divadla, ale já jsem tam nechtěla, protože, no, tak... Co by na za to každý dal? Ne, to není pravda. Víte co, já jsem v Národním začala zpívat dokonce i jako solista v 10 letech, jako s Kýnovým dětským sborem a všechny takový ty dětský solíčka. A byla to pro mě, prostě pro mě fakt kaple. A hrozně jsem si toho vážila a jako začínat jako profesionál, jako zpívat prostě první operu v Národním divadle, tak to jsem si teda fakt netroufla. Pravda je, že tehdy ti představení byly překvapení stejně jako vy. No, ale nakonec jsem teda začínala v Brněnském divadle a bylo to tak správně. Do toho Národního jsem se pak dostala. No, a jak do toho všeho vlastně zapadá vaše pedagogická dráha? Protože... Já jsem nechtěla učit. Nikdy jsem nechtěla učit. A vždycky to, já to tak v životě prostě mám. Já jsem rak, tak mám spoustu věcí prostě opravdu tak jako naopak, pospátku, cosi. Já jsem nikdy nechtěla zpívat Mozarta a nakonec se stal můj životní láskou. Nikdy jsem nechtěla učit, protože jsem na konzervatoři zažila spoustu zkažených hlasů a mně to přijde, že je to hrozná zodpovědnost. Speciálně na těch už vyšších jako školách, kdy ty děti jsou rozhodnuty, že se tomu budou celý život věnovat. A vy je vlastně o tu možnost připravíte. To je, jo, jako pro mě je to hrozně zavazující. No. Ale kolega, někdejší ředitel tady základně umělecké školy v Berouně, pan Šimáček, tak mě ukecal doslova, protože jsme spolu léta spolupracovali. No a no, ono to bývá vlastně docela zvykem, že velká část výkonných umělců vlastně se realizuje i v té pedagogické dráze, nebo má tam, řekněme, nějaké stabilní zázemí, ale já si myslím, že ne každý, kdo něco umí, taky vlastně umí učit, protože to je druhá věc. To je pravda. To znamená, vy jste v sobě objevila nějaký pedagogický talent? No možná ty děti to by mě objevily. Jako musím říct, že oni mě naučili učit, teda, to je fakt. Ale já jsem, bych řekla, takový povahy, jako že se dost přizpůsobuju. Takže si myslím, že docela dost lidí dokážu pochopit. No, což je při tom individuálním učení jako docela podstatná záležitost. Vy jste zmínila základní uměleckou školu Václava Talicha, ale zároveň vlastně učíte na Mezinárodní hudební konzervatoři. Jo, Mezinárodní konzervatoři. Tak se to jmenuje. Čili to už jsou jaksi děti v pokročilejším stádiu toho rozvoje. Je to pravda, talentu. Ale já tam učím jednak teda na herecké oddělení a jednak na oddělení muzikálu. Teda. No. A řekněte mi, co je to, protože všichni víme, co jsou základní umělecké školy, že je to svým způsobem světový fenomén v tom pedagogickém trendu, že máme být na co hrdi. Poslední dobou se o Zuškách mluví čím dál tím víc i díky projektu Zuš Open. Ale co je to Man Art? To mi pověste. No, Man Art je úžasná záležitost. Protože tam vlastně s vybranými talenty pracují odborníci, kteří o to mají zájem. A musím říct, že my jsme se třeba v tom pěveckém oboru potkali s Kateřinou Kněžíkovou Plachetkovou. Já už ji samozřejmě znám dlouho, protože dokonce jsme ji angažovali na některých jako akcích, že zpívala u nás na koncertech, ale jako pedagoga jsem ji zažila poprvé a byla jsem s tím nadšená. A ten Man Art má úžasnou výhodu jednak v tom mentorovi, jednak v tom, že se jeho tvůrci snaží jako všemožně
propagovat ty mladé talenty, takže se jako jsou schopny představit jako širšímu publiku a taky si zažít ten krásný pocit prostě jako na tom jevišti, když jako se na vás koukají odborníci, že jo, a nejenom maminka a babička. No a ještě, že ta práce je, ono to tím covidem bylo trošku jako zkomplikovaný, ale přesto jsme se dostali k těm společným hodinám. Takže tam vlastně všichni ti talenti si sednou, stoupnou a ten mentor pracuje s jedním před těma všema ostatníma a potom třeba se všema dohromady a tak. A oni vlastně vidí a čerpají do sebe to, jak se pracuje s chybama jako jejich i těch druhých. A to je strašně důležitý. Čili jestli tomu rozumím, tak zvlášť talentovaný žák je provázen svým mentorem po nějakou dobu a zároveň je vlastně konfrontován se svými vrstevníky a učí se vlastně. Ano, a ty učitelé všichni jsou tam u toho, což je taky úžasný. Hmm. Ale pravda je, že někteří se toho právě kvůli tomu bojí, aby nebyli konfrontovaní. A řekněte mi, koho jste tedy jako mentor měla příležitost provázet tím menartem? Jako ne, já jsem byla teda ten učitel, že jo, jako ne. Mentorkou byla ta Kateřina Kněžíková. Já jsem měla v prvním ročníku Adélku Řehořovou. Tady z Berouna? Ano, tady z Berouna, která je opravdu mimořádně nadaná. A jako já ji mám už, nevím, pátý rok asi, nebo čtvrtý asi, nevím, už dlouho. No a ona udělala za ten rok jako hrozně moc práce, ale už když mě její maminka přivedla, tak prostě bylo vidět, že je to naprosto výjimečný talent. Mm. To je jako děvče, který si myslím, že nějakou kariéru udělá. No a teď v tom dalším ročníku, tak tam vlastně to teď ještě dobíhá, mám Nikolase Paula a ten je zase v oboru populární hudby a tam s námi pracuje Radka Fišarova. Mm-hmm. Čili muzikálová herečka, zpěvačka. Ano, ano, muzikál, šanson, populární hudba. Mm-hmm. A co je vlastně třeba, jakou formu má završení toho jednoho cyklu mentorování? No, tou třešničkou na dortu, je to, ano, je to společný koncert, ale právě s tou Adélkou my jsme měli docela nakonec dost akcí, protože hlavní měla být celá mše Jury Pavlici v chrámu svatého Víta jsme to měli mít. No ale díky covidu právě se to všechno pořád jako přesouvalo. Až jak se uvolnilo ten režim o prázdninách, tak jsme byli na těch krásných svátcích v červenci na Velehradě. A tam právě Adélka spolu ještě se třemi kolegy z toho menartu zpívali jako s orchestrem tuhle mši a přímo se to přenášelo Českou televizí. Takže to bylo úžasné. No ale pak ještě následoval ten klasický absolventský koncert, který jsme měli v Rudolfínu, natáčeli jsme ho samozřejmě na internet. A potom jsme měli ještě jeden koncert, a sice v kostele Nejsvětějšího srdce Páně na Jiřího náměstí. A ten se vysílá někdy teď. Já bych si ještě jenom odskočil k té vaší organizačně dramaturgické práci. Vím o tom, že v Šáreckém údolí se konají operní představení pod širým nebem. Ten pořad má už za sebou nějakou tradici. No, od roku 2005. A vaše role je tam ta organizačně dramaturgické, všechno. Ale nespívám. Ne, tohle to je hrozně jako hezká záležitost, ke které mě přivedla moje kolegyně, která v Šárce bydlí, sbírá tam o tom jako materiály, o tom, co tam všude, kde bylo a tak. A právě za mnou přišla, protože ví, že mám takzvanou divadelní agenturu, protože my jsme založili kdysi ještě s kolegou v roce 1991 originální hudební divadlo Praha
a začali jsme hrát mozartovská představení. A těch jsme odehráli několik tisíc. A pak ještě Dvořákovské a Strauss a všechny možné projekty. Ale všechno to vlastně bylo založené na tom, že to nemá být tak jako, že klasický koncert, přijdu, kloním se, zaspívám a odejdu. Že by to mělo být provázený nějakým příběhem, být to trošku vtipný a malinko taky jako edukativní. A... No, zkrátka, mělo by to být originální. No, a takže jsem vlastně napsala tehdy scénář Noc s Mozartem. No a to byla vlastně volná historická rekonstrukce toho, co se kdysi stalo na Bertrance, mezi tedy paní Duškovou a Wolfíkem. No a při té příležitosti jsem se zamilovala do Wolfganga Amadea Mozarta. A zkrátka s Janou Divišovou jsme se potkali, protože ona byla z televizí tam něco z toho našeho činění natáčet. No a přišla za mnou a říkala, hele, tam bylo divadlo v Šárce, krásný. V roce 13 ho založili, v roce 22 skončilo. A co kdyby... jako by se dalo připomenout aspoň jedným prostě nějakým takovýmhle představením, jako děláš, tu historii toho divadla. No a já se říkala, hele, no tak když na to seženeme někde nějaké peníze, tak to prostě, tak do toho půjdem. No tak jsme začali schánět sponzory, to teda moc nešlo. No ale... mezi tím, jako mě ta myšlenka docela jako nantchla, jo, protože ta historie toho divadla je opravdu půvabná a zpívali tam třeba Emma Destinová, nebo hrál tam Burian, že jo, a tak. No a nakonec se nám podařilo přesvědčit tehdejšího starostu městské části Praha 6, že on řekl, helejte, když si seženete všechny povolení, které jsou na to potřeba, tak já vás prostě, jako naše městská část vás podpoří a my to dáme našim rezidentům ke dni Prahy 6, jako k narozeninám. No, my jsme vůbec netušili, co to znamená sehnat ty povolení. To bylo fakt ale to strašný. To musí být povolení na zpěv pod širým nebem. No, jasně. Ne, ochranáři přírody, zábor pozemku, tam teď ty vlastníci, který tam jako, protože tam byl jeden kus soukromý, kus jako státní a no opravdu jako neuvěřitelný množství, ale nicméně podařilo se to a pak jsme se vlastně dověděli, že pan starosta byl k nám takhle jako hodný kvůli tomu, že jeho babička do toho divadla chodila. Takže měl k tomu taky takový trošku vztah. No a od té doby, to bylo v roce 2005, a od té doby vlastně vždycky v rámci oslav toho dne Prahy 6, 4. září, se teda koná opera v Šárce. No a my jsme vlastně s tou Janou Divišovou jednak tak jako museli teda vymyslet, co bude, sehnat na to obsazení, vymyslet na to scénu, sehnat na to kostýmy, rekvizity, záchody, hasiče, sanitku a tak. No až už teď asi za poslední 4 roky, tak nám v tom pomáhá jedna produkční agentura, kterou nám vlastně dodala ta práže. No, čili to je gigantická porce práce. To je. Ale zároveň máte jednoho nepřítele, kterýho nepřemůžete, když se postaví na zadní, a to je příroda a počasí. No. Já mám pocit, že jednou se ty živly proti vám spikly. No. Kdy to bylo? Loni, předloni? Do nebe děkuju za ty minulý léta. No. My jsme dokonce nám říkali, že jsme čarodejnice, protože my třeba, když jsme hráli Libuši v roce 2010, tak skoro všude okolo v Praze pršelo, ale v Šárce ne. A nikdy nám nezapršelo, až na tom posledním představení, ale pravda je, že jsme vždycky hráli českou operu. A prvně jsme hráli Dona Giovanniho. To bylo předloni, protože v loni se nic dělat nemohlo. A to bylo
ale naprosto tragický, protože tam se spustil, srazily se tam dvě bouřky a spustil se takový slivák a teď ty solisti to chtěli aspoň jako dohrát a dospívat jako do té polovičky toho představení. A ty fotky těch smlklejch hrdinů jsou k nezaplacení, to je opravdu. A ta atmosféra a dokonce i ta reklama, kterou jsme kvůli tomu vlastně jako získali, byla fakt úžasná. No. A člověk by řekl, že to musí být děsivě frustrující, a vy to no. Říkáte s úsměvem. No tak a... Čili zase nějaká zkušenost. Jo, tak jako a vždycky všecko špatný je k něčemu dobrý, já to tak mám. A to znamená... Představení v Šárce tento rok bude? No doufejme, no. A co bude na repertoáru? No doufejme, že Libuše. V současné době řešíme sbor, ale uvidíme, no. Dobře, já mám ještě takovou otázku, která mě pronásleduje několik let, ale nevím, jestli není nevhodná. Já totiž mám takovou zažitou představu, že špičkový operní pěvec bývá z pravidla muž nebo žena robustnější postavy. To už je dávno pryč. No ale vysvětlete mi, má ta silná tělesná konstituce nějaký přímý vliv na kvalitu toho zpěvu? Nebo proč my laici to takto máme zažito, když si představíme Pavarottiho, že to nebylo žádný tintítko. No, to je pravda. Ale sádlo nezní. Tam rezonuje ta tělesná schránka, to je pravda. Ale jako možná, když jsou ty zpěváci jako víc při těle, že třeba mají víc energie, že třeba jim trvá delší dobu, než se vyčerpají. Ale jinak to takový vliv nemá a musím říct, že celosvětový trend, jako, že divadlo je od slova dívati se a že ty operní zpěváci, pokud chtějí dělat operu, tak jako přece jenom by se měli trošičku přizpůsobit a tu schránku si ohlídat. Několikrát zaznělo Mozartovo jméno. Hmm. Vy jste dokonce zmínila, že je to vaše životní láska v tom repertoáru. Proč Mozart? No, my jsme v roce 1990 dělali koncert na pražské Bertrance. To bylo místo, nebo je místo, že, kde Mozart pobýval. A ta byla tehdy ve strašném stavu, ta Bertranka. A mě to bylo docela líto. A tak jsme se jako s klukama tehdy Stria české hudby, my jsme dělali spolu jako koncerty staré muziky, domlouvali, že by se dalo prostě něco udělat, aby, protože v roce 1991 bylo velké mozartovské výročí a že bychom to tam jako oslavili a že by se nám třeba podařilo trošku tu Bertramku jako dát do povědomí a malinko jí pomoct. No a tak jsem právě, protože to jsme se samozřejmě všichni učili ve škole, jak Mozart napsal pro paní Duškovou slavnou árii Bella mia fiamma addio, tak jsem vlastně na tohle téma napsala takovou jako hru, kde vystupovala teda paní Dušková, pan Dušek, Wolfgang Amadeus Mozart, no a ještě, aby to, a ty muzikanti, že jo, tři muzikanti a Dušek hrál na klavír, no a aby to bylo ještě takový trošičku jako zajímavější, tak jsme tam přidali, nebo jsem tam přidala adepta na roli Dona Giovanniho, který se přijde představit tomu Mozartovi. No a vznikla teda Noc s Mozartem, která vlastně se kdysi odehrála listopadu v roce 1787. No a začali jsme to hrát a musím říct, jako bylo to představení, které jsme hráli v němčině a pak taky někdy v angličtině a někdy v češtině. No a bylo to hlavně teda pro turisty, kteří jako přijeli do Prahy. Ale hráli jsme i pro školy prostě a tak. No a fakticky jsme to odehráli jako několik tisíc. No a já jsem dostala vlastně potom takovou pobídku z UNESCO, protože oni říkali, no a vy všichni Mozart a Dvořák, že má taky jako výročí. Takže jsem pak napsala ještě představení Kouzelný Dvořák
A to jsme teda ještě stihli taky jako mít premiéru z 28. prosince 91. No a to se vlastně hrálo až do dneška. A doufejme, že to ještě bude pokračovat. Protože jsme museli teď mít vlastně tu roční pauzu. Hmm. To se hrálo v muzeu Antonína Dvořáka. No. No a pak ještě bylo spoustu jiných projektů. Dobře, já ještě se vrátím k učení a k pedagogickému přístupu. Základní umělecká škola samozřejmě předpokládá, nebo není to žádný kroužek na trávení volného času, ale je to prostě zařazeno v té jaksi školské linii a systematicky to připravuje děti na jejich předpokládanou třeba uměleckou dráhu. A to znamená, že na začátku vlastně by měl být nějaký výběr. Ty seš talentovaný, ty nejseš talentovaný. To ale znamená, že to i toho pedagoga staví do role, že musí někdy tomu žáčkovi nebo jeho rodičům říct, bohužel tady toho talentu moc jako nevidím, zkuste něco, zkuste třeba keramiku. No. Jak, máte na to nějaký recept, jak sdělovat citlivě nepříjemné pravdy? No, my to máme báječně vymyšlené v té škole. Protože vlastně na přijímacích zkouškách si ty děti poslechneme, oni se projeví jednak, jaký mají rytmus, jak umějí intonovat a jak jsou vlastně na tom i sociálně, jako s takovou tou vyspělostí. No a ohodnotíme je množstvím bodů. Takže teď už dokonce my jim jako rovnou neříkáme nic. Protože ani nemůžeme, protože ani nevíme vlastně, kolik budeme mít volných míst v té škole. V současné době teda jsme docela slušně zaplnění. A oni se to doví na internetu vlastně, jako kolikátí jsou v pořadí. No. No, nicméně za každým dítětem stojí jeho rodiče. To je pravda. Někdy ambice těch rodičů jsou veliké. To je pravda. Střetáváte se někdy, kdy to jako o sebe křísne, že ten rodič je ale přesvědčený o tom, že jeho dítě musí prostě nastoupit tu hvězdnou kariéru a... No. Jsou v takové situace? Ambiciozní rodič je někdy velká pomoc a někdy slušný problém. To záleží na tom, jakým způsobem jsou jako namířeni. Ale já teda musím říct, že za poslední léta jsem se moc nesetkala s tím, že bychom přijali někoho, komu by to vysloveně nešlo, že nějaký jako omyl totální. To se a u nás jako není základní předpoklad, že to dítě musí jít na konzervatoř nebo se tomu jako bude intenzivně věnovat. Ale my je vlastně učíme jednak teda tu profesi a mít rád tu muziku a mít k tomu prostě nějaký vztah a třeba potěšit někoho u Mohínku nebo zkrátka jenom tak jako úplně obyčejně a nemusí zpívat na Národním divadle, ale jsou někteří, kteří prostě jako že chtějí dělat konzervatoř a opravdu na to nemají. František Ringo Čech byl jednou v porotě na populární píseň a řekl legendární větu. To je zajímavý, co je tady lidí, kteří mají absolutní talent to nikdy nedělat. Ale musím říct, že takový k nám nechodí. No, nicméně my jsme to téma otevřeli s tím, jak sdělovat nebo nezdělovat i ty nepříjemné věci. Dá se z toho vztáhnout nějaký váš životní recept, jak se stavit k nepřívětivým stránkám osudu, jestli je, řeknu, nějak obcházet, anebo jestli říct nepříjemnou věc, jak si bez obalu natvrdo a utkat se s ní Já přímo. Mám tu zkušenost, že lidem je nutné říkat pravdu. To je prostě, protože jinak se do toho zamotáte a jako nikdy se vám to nevyplatí. Ale pravda je, že
jsou lidi, kterým to musíte říct trochu zaobaleně, ano, to je pravda. Ale už i v rámci třeba jako štěstí a budoucnosti toho dítěte, které by mělo dělat něco, na co nemá, nebo co by ho vysloveně nebavilo, tak je vaše povinnost prostě to říct. No. Takže to by se dalo vztáhnout jako takový životní recept nebo tečka toho rozhovoru. Prostě nebát se nepříjemných věcí, protože co vás nezlomí, to vás posílí. To je pravda. Dobře. Tak jo, já vám moc děkuju za milé povídání a věřím, že se třeba potkáme v Šárce, když bude venku hezky. A nebo i když nebude hezky. Držte palce a vy taky. Taky. Moc krát děkuju za rozhovor. Rádo se stalo.